Ahoj lidi, tady Tarja. Chtěl bych vám představit nový dron značky DJI, který se jmenuje Avata. Není to klasický dron na focení krajiny, který asi všichni znáte, ale jde o rychlý FPV dron. Nemá ovladač jako z PlayStationu, ale tenhle ten motion controller. Takže ho ovládáte nakláněním do stran a výkon přidáváte a ubíráte tímhle tlačítkem. V ovladači není přidělaný mobilní telefon jako u běžných dronů, ale máte tyhle ty brýle, takže si připadáte, že letíte. Já sice s dronem lítat neumím, nemám ani registraci pilota, ovšem dneska tu natáčíme parkourový video s klukama z Trash Quads, kteří jsou asi ty největší experti tady v Česku. Ještě, že má Avata tyhle ty kryty vrtulí, protože kluci budou lítat dost blízko za mnou a nerad bych, aby mě to ostříhalo víc, než bych chtěl. A co z toho vzniklo, uvidíte na konci videa. Martine, naučil bych se s tím lítat i já? Myslím si, že jo, protože je to fakt jako jednoduchý díky tomuhle motion controlleru, protože člověk ovládá vlastně pohyb stroje gesty ruky, jo, když si vlastně nějakým způsobem naklápí zápěstí a funguje to jako virtuální realita. Ve finále vlastně je to úplně, dá se říct, blbůzdorný a dobrý vstup prostě lidí do FPVčka jako takového. Všiml jsem si, že to má docela malou kameru. Jak hodnotíš kvalitu videa? Kvalita videa je velice dobrá. Točíme ve 4K 50 fps, 60 fps. Máme tam vystavenou stabilizaci od DJI Rocksteady. A jak dlouho to vydrží lítat? No podle stylu letu až 18 minut, jak je udáváno, takže je to dost dobrý fly time na takovej strojek. Tak jdeme na to? Jasně. Takže ta rostička bude jako by ta stojka. Já budu stát takhle, ty jako by prolítneš. Skáču z toho a skáču saltom z týč. Akce! Mě toho půjčko dodal stínu. Ale je to nádhera, hoší. Jdu z vody, bum bum bum, skáču, otáčím, skáču. Pojď. Teďkon máme v plánu natáčet záběr, kdy dron letí proti mně a já tu chvíli, co on bude nad dírou, skáču na druhou stranu přes tuhle tu smrt. Jdem na to. Normálně vyběhnu z baráku, přeskakuju jednu díru, tady si dávám krůčky, přeskakuju druhou a běžím tímhle směrem. Tohle bylo blízko, hodně blízko. Tak tohle bylo to parkourový video, já doufám, že se vám líbilo a já si jdu zalítat. Tak jo. Ty kráso, hej, cože? Dron v pohodě, dobrý. Hej, co kamera, žije? Ty kráso, tak jdem lítat. Nahoru? Tyjo, už to chápu, už se tomu dostávám na kloub. Uhu! Hustý.